Ahoj, já vás zdravím u Naologu, doufám, že se máte dobře. Je něco po 10:30, já jsem teď stříhala video a v 10 přijde paní uklízečka, takže to tady musím uklidit. Nechci to tady jenom dát trošku dokupy a tak jsem si říkala, že bychom mohli dneska vlogovat. Co vy na to? Potřebuji si tak jakože zapnout teď kalhoty trochu, aspoň takhle, aby úplně nepadaly, ale líp se mi sedí, když je mám prostě rozeplý a tady mám nějaký prostě věci, které chci před tou paní uklízečkou uklidit, a to jako třeba tady stojan sušák a vyndat myčku, takže jdeme na to a pak na ní počkáme a pak jdeme ven. Se, že paní uklízečka už tady je, tak já jdu otevřít. Dobrý den, pojďte dál. Jak se máte? Paní uklízečka už je u nás a ještě jsem jí vzala tady odpadky, to nemusíš všechno tahat. A mám sluchátka, kabelku a vyrážíme do města. Yay! A teď mě napadlo, nebo napadlo mě to už ráno, že se musím koupit lítačku, protože zase jezdím hodně tramvají. Dneska je tak hezký jarně. Je pravda, že teď bylo pár dnů hrozný horko, pak jeden den docela zima, to bylo včera. A teď je tak akorát. Přijdeme, že na jaře by prostě mělo být jarně. Je teda mega zvláštní vlogovat takhle v Praze. Je to nezvyk. Ale víte co? Ta Praha je taky mega krásná. Každopádně kupon máme koupený, začíná platit až za 10 minut, ale než dojdem na tramvaj, než to pojede, tak to je tak akorát. Ladí k botům. Tady vždycky na zastávce v okuku tohle květinářství. Já si koupil nějakou květinu. Tady možná všelichu pak cestou domů. Myslím si, že to je... Jo, aha, tak to není. Zvládnutá a vyrážíme na naší první dnešní zastávku. Kalhoty, které mám na sobě, jsou z Levisu a tak vyrážíme do Levisového showroomu se podívat, jestli tam něco nemají. Takže uvidíme, uvidíme. Každopádně je teprve ani ne 11 a já bych si nejradši dala nějaký výpečky se špenátem a knedlíkem, ale pojde. Ahoj, tady Naomi. Děkuju. Jakoby existuje varianta, že nebudu vypadat jak stříček Pompo. Jakoby... Nevím. Ale ještě toho tady mám hodně na zkoušení, takže... Ale teď jsem tady objevila tuhle kapsu a... Ta mi to možná prodala. Dobrý den, malířské služby. Jak vám můžeme pomoci? To už je lepší. Tohle taky docela fajn. No tak. Tohle ne. A to jsou ty první v jiný barvě jenom. A vlastně mi přijdou možná lepší. A to jsem si ani nechtěla zkoušet. Tak, dnes jsou tady
plnou tašku lacláčů, vybrala jsem troje a vyrážíme dál. Ta taška se vůbec nezdá, ale myslela jsem si, že bude lehčí. Takže jsem chtěla jít nejdřív ještě se podívat na nějaký trička, ale protože tady byla máma, ne, jak jsme se dívali, jenom tam byla hrozná fronta, takže jsem si je nevyzkoušela. Ale asi to dopadne tak, že dáme nejdřív oběd. Tak třeba i tohle je těhotenství, protože si musím dát pauzu. No nic, tak asi zase vyrazíme. Říkala jsem se chvilku, jestli nevyrazit i do si, ale plán je jasný. Taky jsem si říkala i, jestli si nedat v lokálu opravdu něco takového, jak jsem říkala, ale říkala jsem si, že půjdu nejdřív. Ještě se podívat na ty trika, takže už jsem to potom přišla a tak jsem se nechtěla vracet, takže asi tak. Taky by mě zajímalo, jak se vám líbí budova Masaryčky. Co? Mně asi jo? Hlavně teda večer vypadá mega hezky. Za mě dobrý. Hlavně je teda docela brzo, ale nevadí. No srando. Jakoby musím říct, že vlogování v Praze je fakt úplně jiný, ale je to vlastně i fajn, protože teď jsem šla z toho Levisu a troubilo na mě. Troubí, já jedem Maxův kámoš a teď jdu tady dál a troubí na mě zase někdo, zase další známý, takže je to fajn. Je to tak. Ty jo, už se dá sedět i venku. Cool. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Výborně, co vy? Taky dobrý, děkuju. Jako jestli ta sladká pizza je stejně velká jako ta jejich, pane bože. Při sobě je tady mega klid. Pojďme si říct, že natáčení v české restauraci je fakt mnohem divnější. Nebo v český. Víte, jak je to. Ale jdeme na to. Tak stále pokračujeme, když mi spadnul telefon. Ale asi to rovnou využiju, protože upřímně chtěla bych scrollovat. Půlce jsem nemohla, ale zároveň jsem to nemohla nechat. Taková moje klasika, to už víte. Tak jestli jsem do teďka neměla těhotenský břicho, tak teď rozhodně břicho mám. A ještě jsem dostala bonbonky na cestu. Ale jdu teda směr domů, odhodím tu tašku a pak se asi vrátíme zase do města. Uvidíme. Ale je nějaká výluka, takže musíme tudy na Bílou Labuť. Ale už mám lítačku, takže můžu lítat jen blázen. No, vykukuje. To není můj tramvaj. Teď to bude lepší záběr. Banánky. Aktuálně je moje největší závislost. Co ve slově? Beru dvě. Tak tenhle rychlo nákup byl teda docela náročný, bylo tam strašně moc lidí. A tak jsem vzala jenom prostě banánky a čokoládu. No a vyrážíme domů a schválně teda
jestli tam ještě bude paní uklízečka nebo ne. Tak jsem teď akorát přišla teda a paní uklízečka už tady není, tak vám aspoň ukážu, jak to vypadá úplně čerstvě uklizený. Tak botník tady mám srovnaný, to je docela zázrak u nás. Tak, odložím se tady věci a jdeme na to. Koupelna. Perfekto. Ložnice. Perfekto. No a tady to je taky nádhera. Yeah. No tak krása. No tak to znamená, že teď si tady asi na chvilku lehnu. A pak uvidíme, co dál teda. Ah. Nejlepší. Nemusím vám říkat, že ani nevím, jak dlouho už tady ležím. Každopádně jdeme zase něco dělat. Problém samozřejmě nastává v moment, kdy jsem chtěla teda začít něco dělat a já nemůžu najít brýle. Nevím, kam jsem je dala. Tak už je mám. Udělám tady něco asi na počítači. Dám si čokoládku a musím si nechat nabít telefon a pak asi zase vyrazíme ven. Tak jo, telefon mám nabitý na 35%, jsou 3 hodiny odpoledne a 11 minut a jdeme ven. Pocitově mi přijde, že je tak 5. Už tady nějakou dobu stojím u výtahu a zdá se, že nejede, takže schody. Sešla jsem dělat pár schodů a najednou zase přijel, tak nerozhodný výtah. Tak po kolikátý tady dneska jdeme? Tak jsem přišla do Zary. Tohle mě zaujalo, ale myslím si, že by to asi bylo malý i v L-ku. No a tady jsem před pár dny viděla tričko, který teď už tady není. Tak ho jdeme hledat. Tak jsem ho našla, ale v S-ku má jenom jedno a je takhle špinavý. Tak zkusíme M-ko. Jakoby nechci být to, jo. Každý triko tady je prostě špinavý. Dívejte, jo. Každopádně je asi jasný, jaký barvy se mi líbí. Zkouším tady první tílko. A nevím, je to S-ko. Představme si, že tady nemám tu podprsenku teď. Tak zkouším M-ko. Fakt si představme, že tady toto není. Nevím. Tohle by se mi docela líbilo. Protože mám ráda, když to má takovýhle ty, ale teď taky ne. Triko, kvůli kterému jsme přišli, ale ne v mojí velikosti. Ne. Možná v tom S-ku by vypadalo hezky, mně se teď líbilo tohle, ale ne. Přišlo mi, že jsme dneska zašli docela dobře a tohle je... To vám ani nebudu ukazovat celý. Pak tady mám jedné šaty a to ani nevím, jestli jakoby můžu ukázat. Ten výstřih je brutální. Ale jakoby takhle to nevypadá moc hezky, ale v reálu to vypadá líp. Ale zezadu jsou hezky. Teď zkouším ještě jednou to tričko a tady ty šortečky. A ty mi přijdou bezvadný. Ještě jednou zkouším to S-kový tílko, je určitě lepší než to M-kový. Ale rozhodla jsem se, že vezmu jenom tyhle dvě věci. Nahoře sice mě samou služní pokladny, ale jdeme na normální.
No, tak jdeme. Teď jsem si chtěla ještě stavit do showroomu HMka, ale nevím, jestli tam ještě někdo je, protože tam většinou bývají do 4 nebo do 5 a bude za chvilku 5. Ale tak jdem se projít, jdem se tam podívat, jestli tam někdo je a uvidíme. Ještě pro pečivo. Teď ještě skočím sem, ale teď vám to nebudu točit, teď to mám rychle. Já už jsem doma z nákupu, ukážu vám, co jsem donesla. Neměli moje oblíbené mlíko, takže jsem musela vzít nějaký tady to polotučný. Má litr, takže nákup se pronesl trošku, pak jsem vzala čery rajčata, to pečivo, dvakrát žerve, jednou tady ty byla sušenky, no a pak už jenom jogurtík a cottage. No a jo, snažím se vždycky Maxovi z 99% vzít nějakou dobrutku, tak jsem mu tady vzala pití, co má rád. Tyjo, ale jsem docela ráda, že už jsem doma teda. Yeah. No tak jo, tohle jdu ochutnat a zbytek jdu dát do ledničky. Klasicky mi přijde, že absolutně nic nemám a stálo to, já vám můžu říct dokonce přesně, 210 korun. Tak to není tak hrozný. Máme, ale nejmenší na světě. Fakt jo. A takhle nakonec. Takhle, já vám to dám bez... Super, já už se s tím pak takhle po jednom poradím. Tak já si tady připravuju nějakou easy véču. No a potom uvidím, no. Takhle vypadá realita, no. Hotovo. Tak jsem akorát uklidila po té večeři a psala jsem kamarádce a ona mi psala, že jde na jednu akci, na kterou jsem úplně zapomněla, takže... takže já se asi oblíknu a vyrazím, protože to je tady kousek. Ale mám skoro vybitý telefon, tak uvidíme, co z toho uvidíte i vy. Ale stejně je teda super, že už se dá takhle vyrazit ven i večer a je furt teplo. Vlogí se! Sáro, poslouchej. Kde je? Tady, pane, bože, on se hejpe. Musím nosit ty brýle. Pomoc. Maximálně dvakrát do ruka, takže doufám, že si to užijete. Je tady opět plno, takže si myslím, že ty předchozí, kdo jste byl, tak jsem za Chemnitz, on má takový velký obránce a stále pořád v cestě. A jsem tady... Tak já jsem přišla těsně před 10. z té akce. A mega se zasmějete. To jsem teď napsala Maxovi, že jsem mega zasněje, protože... Takhle se neuvidíme vůbec, počkejte, tak já to budu držet. No prostě, na té akci mě se vybil telefon, ale tam byla soutěž, že když označíte, je prostě do toho, do storíčka, tak na konci bude, nebo na konci, prostě ve čtvrt bude losování. A vylosovali mě a vyhráli 3 lidi dohromady, takže já a nějaký 2 kluci. Takže mega vtipný. No a jakoby běžecký boty,
Tak jsem si říkala, že vezmu velikost Maxovi. Ale jak jsem nevybil ten telefon, tak já si nejsem úplně jistá velikostí. Bude lepší, když se to vyzkoušíte, že jsem se s nima domluvila, že tam přijdem. A možná mu neřeknu, o co půjde, a vezmu ho rovnou tam a tam bude jakože překvápko. No tak jo, já se tady s váma asi rozloučím, půjdu se teď odlíčit, asi si dám i sprchu, snědla jsem tady ještě nějaké sušenky a doufám, že vás bavil i vlog takhle z Prahy a budu ráda, když mi necháte nějaký komentář a tak. Tak jo, mějte se krásně a snad zase u dalšího vlogu. Pa!